Vítám vás u prvního dílu našeho seriálu o zdravé výživě a o hubnutí. Tento díl bude celý věnovaný bílkovinám neboli proteinům. Dovíme se o tom, co jsou zač, dovíme se o tom, čemu jsou potřebné a rovněž se dovíme o tom, kde jich najdeme nejvíc tak, aby naše tělo bylo v pořádku a zdravé. Proč potřebujeme bílkoviny? Potřebujeme téměř ke všemu. Naše tělo používá bílkoviny, proteiny k tvorbě kůže, vlasů, svalů, orgánů a dokonce i hemoglobin v krvi je tvořen bílkovinami. Bílkoviny jsou i enzymy, které rozkládají potravu a vyvolávají v těle chemické reakce. Na bílkovinách je závislý celý náš imunitní systém. Molekuly bílkovin pomáhají přinášet zprávy mezi neurotransmitery v mozku a mnoho hormonů, včetně inzulínu a dalších hormonů regulujících metabolismus, jsou také bílkoviny. Molekuly bílkovin jsou tvořeny menšími molekulami, zvanými aminokyseliny. Existuje 20 přirozeně se vyskytujících aminokyselin. Když konzumujeme potraviny obsahující bílkoviny, tělo je rozkládá a pak znovu skládá do bílkovinných struktur, které konkrétně potřebuje. Je tedy zřejmé, že bílkoviny jsou pro tělo, pro jeho stavbu a pro jeho správné fungování naprosto nezbytné. Nyní se podívejme blíž na to, z jakých zdrojů lze kvalitní bílkoviny čerpat. Bílkoviny? Většina lidí si představí maso. Ano, maso ze suchozemských zvířat, ryb a drůbeže je bohaté na bílkoviny. Nicméně ořechy, semena, fazole a mléčné výrobky jsou také potraviny s vysokým obsahem bílkovin. Rovněž celozrnné potraviny jako hnědá rýže, celozrnná pšenice, kvínoa, ječmen a amarant i některé druhy zeleniny jako avokádo nebo kapusta jsou významným zdrojem bílkovin. Maso, mléčné výrobky a vejce jsou kompletními proteiny. Většinu zrn, ořechů, semen a zeleniny musíme pro získání kompletního proteinu kombinovat. Známými příklady tzv. Komplementárních proteinů je rýže s fazolemi nebo kukuřice s fazolemi. Všechny aminokyseliny nemusíme přijmout v jednom jídle, v těle totiž zůstávají dostatečně dlouho a můžeme je tak získat z různých druhů potravin během celého dne. Pro ty, co cvičíte nebo máte těžkou fyzickou práci, tak vystává jedna otázka. Je potřeba zvýšený obsah bílkovin? Jsou bílkoviny to, co nám pomůže při vyšších výkonech? Proteiny jsou látkou svalů a proto by se dalo předpokládat, že ti, kteří cvičí, potřebují proteinů o hodně více než ostatní. Ale není tomu tak. Bílkoviny nejsou pro tělo upřednostňovaným palivem při cvičení, tím jsou sacharidy. Bílkoviny jsou důležité pro následnou obnovu a budování svalů. K té ale není potřeba o moc více bílkovin, stačí 30 až 60 gramů pro většinu běžně cvičících. Pro sportovce s intenzivním silovým tréninkem nebo pro vytrvalce doporučují odborníci maximálně dvojnásobné množství bílkovin, než které potřebuje průměrný člověk. Alternativou bílkovinám získávaným z klasických potravin jsou i takzvané proteinové doplňky. Pojďme se na ně podívat trošku blíž. Proteinové doplňky. Aminokyseliny najdeme v tabletách i rozpustném prášku, zvaném BCAA. Nejpopulárnější jsou proteiny v prášku, pochází z různých surovin, například sušená syrovátka nebo soja. Existují ale i proteinové prášky z rýže, kapusty, konopí, hrášku. Proteinové doplňky jsou snadno stravitelné a proteinové prášky smíchané do zdravého nápoje zaručují získání potřebných živin bez plného břicha. Můj názor je takový, že proteinové doplňky mají v dnešním rychlém a uspěchaném světě své pevné místo. Je potřeba to s nimi ovšem nepřehánět. Proteinové doplňky jsou doplňky, to znamená, nejsou alternativou k jídlu, ale jsou doplňkem. Má osobní zkušenost je taková, že jsem tímto způsobem nahrazoval jedno jídlo denně. V mém případě to byla třeba snídaně nebo svačina, kdy jsem si udělal z hráškového proteinu a nízkotučného mléka takový shake, ale nikdy bych si nedovolil dlouhodobě nahradit kompletní stravu těmito doplňky. Na základě osobní zkušenosti bych všem z vás, kteří se zajímáte o hubnutí a zdravou výživu, doporučil navštívit odborníky ze světa zdraví. Každý jsme unikát, každý jsme originál. Pro každého z nás budou úplně jiné potraviny ty pravé. Toto lze zjistit na základě analýzy krve, na základě zjištění metabolického typu. Všem doporučuji svět zdraví.